Tak já začnu. Jestli jste pro setrvání České republiky v Evropské unii a v NATO? Ano. Šokující. já mám no, taky odpověď. Samozřejmě ano. Prezident by měl zveřejňovat zprávu o svém zdravotním stavu každý rok na vyžádání. Ano. Určitě. Uh-huh. Měli bychom přijmout co nejdřív euro. Ano. Ano. To bude rychlý. Pravomoce prezidenta by měly být posíleny. Ne. Ne. Mm. Tak teď byš první ty. To nevypadalo, že jo. Ale tak my se o těchto věcech bavíme, že jo, takže to není asi takový moc. Takže víte, co máte říct. Takže spíš... spíš to není překvapivý, no. Dobře. Prezident by měl po volbách jmenovat premiérem předsedu vítězné strany. Jo, já vlastně jsem první. Já si myslím, že by měl, a omlouvám se, že to není ano, ne, měl by jmenovat toho, kdo má největší šanci na sestavení vlády. Jo? To znamená prostě, pokud je po volbách jisté, že ta první strana jako není schopná, tak si myslím, že má jmenovat toho, kdo předloží prostě projekt funkční koalice. Ano, ano, souhlasím. Měl by mít prezident nadále možnost udělovat amnestii? Ano. Se zaťateným zuby, ano. Homosexuální páry by měly mít možnost adoptovat děti. Já si myslím, že by adoptovat děti, já si myslím, že by měla být umožněna rovnocenná forma získání dětí ze strany homosexuálních párů, právně rovnocená, jestli se tomu bude jmenovat adopce, jestli se svazek homosexuálů jmenuje manželství, to pro mne osobně, možná to vidím laicky, není tak důležité. Důležité je, aby to bylo prostě jaksi postaveno naroveň, nevidím důvod, proč by to mělo být jinak. Samozřejmě věřím tomu, že ten stát je natolik vybaven různými pravomocemi a jakoby nástroji, aby ověřil, že to dítě se bude mít dobře. To znamená, jako nebojím se svěřit děti homosexuálním párům, jestli se to má jmenovat adopce nebo ne, ale důležité je, aby měli podobné postavení, jako když adoptují děti manžele. Já ano, a kromě těchto důvodů ještě přidávám další, že rodičovská láska nejde nahradit. Žádná ústavní péče nemůže nahradit rodičovskou lásku a to je úplně jedno, jestli ty rodiče jsou dvě ženy, dva muži, anebo žena a muž. Ale rodičovská láska je prostě nenahraditelná. To si myslím, že je strašně důležité si jakoby tu otázku dát do kontextu, co je vlastně alternativa. Jestli je alternativou to, že to dítě zůstane v ústavu, tak říkám prostě každá láska je lepší než ta láska těch tet, které jsou v ústavu, které samozřejmě dělají fantastickou práci, ale prostě je jedna na 10 nebo 15 dětí, to prostě není alternativa. Mm-hmm. Legalizace marihuany. Pro nebo proti? To začíná. Si můžete střihnout. Já si asi můžu dovolit mít na to, nemít na to názor, protože, ale jak si obecně se mi zdá, že stát jakoby učinil legální některé drogy, které jsou velmi, velmi podobné. Jo. To znamená, já v tomto ohledu prostě necítím se být jako odborník a tak možná jsou tam nějaká rizika, která já nevidím, ale nepřipadá mi to něco, co bych pro mě byla červená linie. No tak jako rodič samozřejmě mám k tomu takový postoj, že bych byla radši proti, ale jako občan mě vadí jakoby kriminalizace lidí, kteří mají u sebe malé, jak to je definováno, malé? Větší než malé množství. Je to špatně, větší než malé, takže no. Musíte mít menší než... No, kteří mají u sebe větší než malé množství marihuany. Nevím, kolik to je, to je jeden joint třeba, nebo... A to není sam definovaný, ne? No to právě není ani definovaný. Já myslím, no. Že možná jo, že jednou jsem narazila i na nějakou tabulku, která ale jako byla absolutně teda nesmyslná, že to jako kvantifikovaný možná, nechci kecat, to, já si to pak zjistím, schválně. pro kamaráda. Přesně. Češi by měli mít možnost volit elektronicky. A tady se rozejdeme.
No já nevím, jestli se rozejdeme, protože já jsem si myslel dlouhou dobu, že ano, ale pak právě v platformě Rozumné právo máme experty na ústavní právo, kteří radili opatrnost tady v této věci. Teď myslím elektronická volba, nikoli v korespondenční. Pro korespondenční volbu jednoznačně jsem. Ta elektronická, co říkají chytřejší právníci než já, nebo zkušenější právníci, je, že vlastně tím by se definitivně jakoby ztratila možnost kontroly, verifikace té volby, jo? Že v podstatě pak máte ty výsledky někde na cloudu a nemohlo by dojít k tomu, čemu docházelo třeba v jedných z posledních voleb u Nejvyššího správního soudu, že se fyzicky přepočítávaly ty hlasy. Takže tady já jsem spíš velký zastánce té korespondenční volby než té elektronické. No já jsem zastánce korespondenční i elektronické, ale u té elektronické funguje v Estonsku. Ale musím říct, že teď po tom, čeho jsme svědky, jako po tady té hybridní válce, tak vlastně mám velké otazníky jako v tom IT řešení. Mm-hmm. Jo, jako já jsem obecně pro zjednodušení, protože si myslím, že volební účast by byla podstatně vyšší, kdyby byly elektronické volby, ale mám trochu strach z toho zneužití a myslím si, že tam je potřeba skutečně jako diskutovat o tom zajištění těch dat a možnosti toho, aby to někdo nezneužil.